Zdravím všechny diváky, divačky, Potterheady a fanoušky, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel Harryho Pottera a všeho okolo, a vítám vás u dalšího videa, ve kterém se společně podíváme na vaše otázky, které jste měli možnost mi posílat na komunitní stránku. Objevilo se jich tam samozřejmě hodně, já jsem si ovšem vybral některé z nich, které mě zaujaly nejvíce. Samozřejmě se některé ty otázky opakovaly, takže to, že jsem nevybral zrovna váš komentář, neznamená, že neodpovídám vám na tu otázku, i když byla stejná logicky, že jo? A myslím, že nemá smysl to nějak zvlášť protahovat a podíváme se na to, na co jste se ptali. Jedna scéna, která ti ve filmech zásadně chybí? Upřímně musím říct, že těch scén je samozřejmě obrovské množství. Je spousta věcí, co jsou kompletně vystřížené, je spousta věcí, co jsou prostě udělané úplně jinak. Ale osobně by to za mě mohla být asi vzpomínka z 6. dílu, kdy se Harry jde podívat do Gontovy chatrče, která podle mě tam mohla být. Celkově ty vzpomínky na Lorda Voldemorta tam prostě chybí a myslím si, že tahle ta, kde bychom vlastně mohli více pochopit z toho filmu ten Voldemortův původ, by mohla být celkem zásadní, celkem by, řekl bych, odhalila některé věci, které prostě z toho filmu nejsou úplně zřejmé. My samozřejmě, co jsme knížky četli, tak víme, jak se to tam odehrálo, ale myslím si, že ve filmovém zpracování by to byla velmi zajímavá scéna. Je něco, na co by si chtěl vymyslet kouzlo? Ať už nějaké usnadnění života, či útok nebo obrana? Chápeme se? Samozřejmě, že se chápeme a nikdy jsem nad tím popravdě asi nepřemýšlel, protože těch kouzel, které se ve světě Harryho Pottera objevují, je prostě obrovské množství a v podstatě na cokoliv tam nějaké kouzlo už mají, ale rozhodně by se našlo něco, na co bych chtěl vymyslet kouzlo. Za mě by bylo třeba super, kdybyste měli možnost nějakým kouzlem opatřit předměty tak, aby se hlásili, kde jsou, když je nemůžete najít. Samozřejmě máte kouzlo akcio, ale to může být nepraktické tím, že přivoláte nějakou věc, ona je někde zaházená, uděláte si tím bordel v celé místnosti. Bylo by super ty kouzelné předměty naučit tomu, aby vám byly schopné ohlásit svoji polohu, stejně jako třeba váš telefon, protože samozřejmě řekl bych, že každému z nás se už stalo, že něco hledal, nemohl to najít ani za boha a objevil to za týden. Jak podle tebe vypadá česká a slovenská kouzelnická komunita? Máme společné ministerstvo a školu? Jsme dobří ve fanfarpálu? No, to je spousta otázek, ale ve výsledku vlastně jedna. Ona nějaká zmínka o české či slovenské kouzelnické komunitě není nějak velká. Já bych ale, když bychom to brali historicky, předpokládal, že by tady minimálně alespoň nějaká být měla. Nepředpokládám, že bychom tu měli mít jako nějaký extrémně dobrý fanfarpál, protože i co jsem se díval různě na stránkách, tak nějaká česká fanfarpálová reprezentace není nikde na Pottermore nebo tak zmíněna. Je tam třeba Lucembursko, ale naši tam nejsou. Každopádně nějaké ministerstvo nebo nějaké vedení oficiální bychom mít mohli. Škola by, pokud by to bylo na mě a měl bych to vymýšlet, tak by určitě byla spjata s Karlovou univerzitou nějakým stylem, protože to si myslím, že by tak hezky odpovídalo. Navíc třeba díky období Rudolfa II., kdy se tady podporovali hodně ty alchymisté a tak dále, tak si myslím, že by tady ta kouzelnická komunita právě v tom období logicky zakotvila, protože by vlastně ani nebyli nějak stíháni, nikdo by neřešil, co vlastně dělají a skutečně by mohli kouzlit vlastně i mezi mudly, protože v tu dobu to bylo žádané. Jen by samozřejmě nesměli vytvořit opravdu nic reálného a předávat to králi, nebo teda císaři. Myslím si, že nějaká komunita česká a potažmo i slovenská teda u nás by mohla být, nicméně si myslím, že nebude nijak extrémně velká a řekl bych, že by se soustředovala prostě do hlavních měst, buď do Prahy, Bratislavy nebo do velkého města, jako je třeba Brno nebo Ostrava, ale je to těžko odhadovat, protože o tom nemáme žádné zprávy. Jaká postava z Harryho Pottera tě nejvíce v knihách nebo ve filmu štvala? Mám připraveno, že budu dělat žebříček 7 postav, které jsme jako nejvíce nesnášeli jako komunita. Je to samozřejmě zase jen můj žebříček, ale myslím si, že se celkem trefím. Každopádně každý by asi čekal, že řeknu Dolores Umbridgeovou, která samozřejmě je opravdu postava, která mě vytáčela do nepříčetnosti v některých momentech. Ale koho bych ještě rád zmínil, je rozhodně příjemná, krásná redaktorka Rita Holoubková, která svými články dokázala nadělat víc škody než užitku v 90% případů. A tak samozřejmě psala víceméně bulvár a jí šlo jenom o to, aby se jí články četly a pak prodávali její knihy, takže asi se to dá pochopit, ale rozhodně to byla jedna z postav, která mě štvala extrémně. Jsou tvoji bližší také velkými fanoušky Harryho Pottera? Doufám, že to není moc osobní. Nějak osobní to není, nemyslím si, že by tohle bylo až tak soukromé, že by se to nedalo mluvit, ale musím říct, že bohužel z velké části ne. Moje malá sestřenice, ta teda je velkým fanouškem Harryho Pottera, dokonce sleduje tenhle kanál, takže i vy, pokud se díváš teď, tak tě zdravím.
Každopádně jinak si myslím, že prostě ten Harry Potter u nás se nějak neprosadil. Jeden brácha ten je spíš na Pána prstenů a pak nějaké to sci-fi. Druhý brácha je zase spíše na Naruta a nějaké tyto srandičky. Takže jsme se úplně netrefili a ten Harry Potter je spíš tou mojí doménou tady. Nicméně neříkám, že to moji bližší nemají rádi, s mamkou jsme se dívali na většinu dílu, když jsem byl malý, nebo i teď občas k tomu sedneme třeba. Ta si občas taky pustí některé z mých videí, takže mají to rádi, ale rozhodně nejsou tak velkými fanoušky jako já. Myslím si, že ani jeden z nich nepřečetl žádný díl, krom teda toho, že by si poslechli třeba nějakou audioknihu. A už jim to nějakou dobu doporučuju, tak doufám, že se to stane. Máš možnost prožít jeden rok v Bradavicích společně s Harrym Potterem. Který ročník by sis vybral? Tohle je super otázka a jako hloubal jsem nad ní dlouho. A upřímně bych asi vzal ročník první. Řekl bych, že ty další roky byly jako zajímavější, upřímně. Ale tady v této otázce se ani přímo nespecifikuje, jestli já bych byl ve stejném ročníku, což můžeme brát tak, že já bych byl v tu dobu třeba v sedmém. Ale z těch roků, co Harry prožil v Bradavicích, já považuji ten první rok za nejklidnější a takový, ve kterém jste si vlastně nejvíc mohli vychutnat ty Bradavice v době míru. Jo, samozřejmě v druhém díle tam byla ta otevřená tajemná komnata, ve třetím díle strach se Siriuse Blacka, který sice nakonec byl, dá se říct, neopodstatněný, ale stejně celý rok vás sužovali nějaká ta opatření bezpečnosti Mozkomoře a tak dále. Ve čtvrtém ročníku byl sice turnaj tří kouzelnických škol, ovšem zase na druhou stranu škola byla plná z cizích studentů, kdo ví, jak bych si s nima sednul, vycházel s nimi a tak dále, takže i tento rok zavrhuji, no v pátém ročníku bych Umbridgeovou rád vynechal, no a šestý rok víme, že už byl hodně temný po návratu Lorda Voldemorta, takže za mě by asi zvítězil první ročník. Je nějaká postava, kterou máš hodně rád, ale nemáš rád herce nebo herečku, který ho nebo ji stvárnil? No, musel jsem se pořádně zamyslet, abych někoho vybral. A musím říct, že mě třeba nesedla změna profesora Kratiknota, který vlastně v prvním díle vypadal úplně jinak, než později ve zbytku vlastně série. Kde bys nejraději v kouzelnickém světě bydlel? Myslím třeba vesnici, velikost domu, jestli bys vlastnil domácí skřítky a tak dále. Myslím, že jsem to někdy už naťuknul, ale já osobně bych byl asi takový, že bych se uchýlil někam mezi mudly a tajně si tam žil a občas využil nějakého kouzla, abych se měl dobře a snažil se žít tady v této komunitě. Protože upřímně si myslím, že ono sice je skvělé žít ve světě čar a kouzel, ale na druhou stranu já bych velice rád benefitoval i ze všech těch mudlovských vynálezů, které všichni momentálně používáme a myslím si, že spojit tohle dohromady vůbec není špatné. Samozřejmě já vím, že kouzla nějakým způsobem ovlivňují elektroniku a tak dále, že ty věci prostě pokud jsou v nějakém příliš kouzelném prostředí, tak nefungují správně. Každopádně si myslím, že tohle není ten případ. Vlastní domácího skřítka bych klidně asi vlastnil, ale určitě bych byl mírnější než rodina Malfoyova k němu. Ale když si teď vzpomínám, že mám umývat koupelnu, tak by se mi jeden hodil i teď. Jak by vypadala překážka, kterou bys vymyslel k ochraně kamene mudrců, nebo kterou by si umístil do kouzelného bludiště při třetím úkolu turnaje? Tohle je super otázka a určitě mě to bude stát hodně sil vymyslet tu odpověď. Myslím si, že ta cesta za kamenem byla vymyšlená opravdu dobře, bylo tam jakoby skoro všechno, každé to odvětví magie nějak zastoupeno, jo? Bylo tam bylinkářství, byly tam kouzelné formule skrze ten olétající klíč, byla tam logika a přeměňování skrze jednak samozřejmě ty kouzelnické šachy a logika v Snapeově případě. Možná se dá říci, že to představoval chloupek, ale za mě osobně by tady na této cestě klidně mohl fungovat bubák. Taková jednoduchá věc, která vás ale dokáže překvapit, pokud byste nedokázali odhalit, že jde o něj a objevilo by se před vámi v podstatě cokoliv, čeho se nejvíc bojíte na té cestě za tím kamenem, to si myslím, že by byla naprosto adekvátní překážka, která možná, jestli si to dobře vybavuju, se v kouzelném bludišti objevila. Nechtěl bys vymyslet nějakou vlastní kolej pro své fanoušky? Nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, ale když už vás tu mám, napište nějaký návrh, jak by se naše společná kolej mohla jmenovat. Pokud tady budou fakt zajímavé nápady, tak třeba udělám nějaké hlasování a vybereme nějakou naši kolej, kterou budeme moci tady tvořit. Vymyslíme ji třeba časem znak a tak dále. Takže jestli máte nějaký nápad, jak by se mohla jmenovat naše společná kolej Potterheadů na kanále Cage Dragon, tak ji tady můžete vymyslet. Kdybys mohl buď být neviditelný, kdy chceš, číst lidem myšlenky, cestovat časem, co bys si vybral?
Mám pocit, že podobná otázka byla v rozřazovacím kvízu a tím, jak už ty asky dělám s velkými mezerami, tak je možné, že jsem na něco podobného odpovídal. Každopádně z tohohle se mi rozhodně líbí nejvíce čtení myšlenek. Tady to není specifikováno jako nitrospit, což je teda velmi nepřesné popsání nitrospitu, že je to čtení myšlenek, ono to tak úplně není. Každopádně číst lidem myšlenky, vědět, co si myslí, je strašně užitečné. Samozřejmě doufám, že tam platí ta podmínka, kdy chceš, protože je slyšet nebo cítit nebo prostě o nich vědět pořád zase nechci, protože to zase už je něco navíc a to si myslím, že potom už teda netoužím. Kdybys byl pánem zla, jaké by bylo tvé znamení? To je krásná otázka, já si každopádně myslím, že pán zla si znamení vymyslel skvěle. To, jak vypadá ve filmu, je myslím si úplně adekvátní. Ale kdybych ho měl vymyslet já, tak protože mám rád ty dráčky, tak by to byl velký červený oheň chrlící drak. Kdybys měl vybrat tři Harry Potter postavy, o který bys chtěl samostatný film a vidět celý Harry Potter příběh z jejich pohledu, co bys vybral za postavy? No rozhodně by to byl Lord Voldemort, o kterém jsem říkal, že je pro mě extrémně zajímavou postavou a chtěl bych o něm vědět co nejvíc. Zajímalo by mě to samozřejmě i z pohledu Albuse Brumbála, to by bylo extrémně zajímavé to vidět i z jeho pohledu. A teď když nad tím tak přemýšlím, tak vidět celých 7 let z pohledu Draka Malfoje by bylo velmi zajímavé, protože ten byl vlastně takovým tím největším protějškem k Harrymu, i tím jak se choval, i tím jak vystupoval, i tím, že vlastně s ním tak nějak bojoval, takže tohle by mohlo být skutečně velmi zajímavé. Tohle byla poslední otázka, kterou jsem do dnešního videa vybral a doufám, že jsem ukojil vaši zvědavost. Vidím, že Kiki tady napsala těch otázek hned několik, ale co jsem viděl, tak se shodovaly, jen prostě byly třeba lépe formulované než některé jiné komentáře a prostě mě zaujaly, takže jak vidíte, není to jenom o tom, že stačí napsat jeden dotaz a ten si vyberu, můžu samozřejmě si od vás vybrat těch dotazů víc, když mě zaujmou a příště to samozřejmě můžete zkusit. Já vám ale každopádně děkuji, že jste se tady k tomuto videu dostali, podívali jste se na něj. Pokud se vám líbilo, tak samozřejmě ho můžete ohodnotit lajkem, případně dát odběr. A mně nezbývá nic jiného, než doufat, že se společně uvidíme u dalších okouzlujících otázek nebo u jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. We'll be right back.